těšíme na Ježíška, co pak nám letos nadělí. Co pak asi dostanem od Ježíška, to bychom rádi věděli. My jsme čerti, nepojdeme na nudu, umíme tak akorát strašit, pomlouvat a lhát. Čerti nenárodí, nic jim neuteče, a to velmi zlobí. Už se v pekle peče, žádný jsou čerty, jsou to rohatí experti. Už se potr škvaří, lumpové alháři, lumpové alháři. Já jsem čertý orgán, jako vegan, neumím s nimi dělat. Když jsem čertý orgán, chci se vzepřít a zde chci Půjčkové jsou šikulí, chodí do školy, jen aby si pak mohli hrát. Prosím na je nezlobí a čertů se nebojí a se všemi je kamarád. Čímek je to vina, nemají zandály, to je čertovina, kožem černý je nebude kdo pak lidě moje černé zase umeje. Andělíček mě s čertem řekli, že tady čekají nějaké hodné děti na dárečky. Je to pravda? Jste hodní. Vypadnou tady koláček. Co pak je to tady za chlapečka, paní učitelko, tady tento? Jak se jmenuje? To je Jak se jmenuje? On nám to poví sám možná. No. Povíš nám, jak se jmenuješ? Ládíček. Anželička, prosím tě. Ládíček. Já se podívám, co tady píšou, Ládičku. Já si myslím, že jsi právě šikovný kluk. Tak vůbec
nevím, proč ty se bojíš zrovna. Ládíček. Ládíček tady nic nemá. Já myslím, Anděličku, že on klidně může dostat dárek hned. On prostě ten dáreček si zaslouží, ten Ládíček. A toto je kdo, co za chlapečka? Matýsek Buršák. Tak, podívám se na Matýska Buršáka. Matýsek se moc zlepšil. On se vůbec nemusí bát. Hudry, to je dobře. Ano, ano. A omluvil se, když udělal chybu. Matýsku, tak teda, ale to si zaslouží čertíku teda. To si zaslouží pěkný dáreček. To je. Balíček, tady ten. Výborně. No a tady máme dalšího chlapečka, který plače. Jak ty se jmenuješ? Felíšek se jmenuje. Felíšek. No ho tady ani nemám na tom seznamu. Felix. Felix. On je ale hrozně chytrý. Ale Tady se to píše v té knize hříchu. Steká se ale občas. Kope do věcí a často zlobí. Felix, je to pravda? A slíbil by si nám tady všem, že už se to nebude stávat? Že to nebudeš už dělat? Tak já myslím, že no. Dojte pohlední. Já myslím, Anděličku, že můžeme i tady udělat dáreček. Ano, já to budu sledovat. Děkuji, Mikuláši. Já tě mám rád. To je dobře. Tak, a tady máme vedle Felixe. Tonika, buď mého brášku. To je tvůj bráška. Jo? To je tvůj bráška, no. Tak tady mám napsané, Toničku, že se moc zlepšil. Takže Toníček si, Anděličku, zaslouží určitě dáreček. Tak, potom tady mám Čihákovou Lucinku. Kde pak ji mám Čihákovou Lucinku? Lucinka Čiháková. Ale Lucinko, víš, co tady mám napsáno, že je to lepší jak v loni? Že jsi opravdu na to myslela a že jsi se zlepšila oproti Loňsku. Takže moc chválím. Moc chválím. Já tebe taky chválím, Občas sem tam zazlobíš, je tady psáno, ale jinak, že jsi šikovná. Tak já myslím, Anděličku, že Lucince bychom mohli dát taky dáreček. Já to někdy do tu tam máme, to víme. Povídalečky. Čert to slyší v pekle, Lucinko, představ si to. Tak, dál tady mám něco o Kristýnce, čekám, co mám. Kristýnka je hodná, pomáhá, takže to je krásné, moc chválím. Ale pozor, nechtějí se jí uklízet hračky. Čertíku, No, jak je to možné? co budeme dělat? A to v pekle nemáme vůbec napsané, to je někde chyba. Tak to, budeš hodná, budeš uklízet. Mikulášku, slyšíš to? Kristýnka slibuje, takže já myslím, Anděličku, že Kristýnko, já to přijdu všecko zkontrolovat příští rok znova. A co je psáno v této knize hříchů, to je dáno. To je pravda, pravdoucí. Takže znovu se budu příští rok ptát, jestli jste to dodrželi. Tak pak tady máme Tomáška Chovance. Který pak to je Tomáška Chovance? Tady. Tomášku Chovanče. Chovanec, to jsme slyšeli, až k nám do pekla. Tak co tam máš? No jo, no, někdy hodně řádí Tomášek, čerte. Ale pozor, velice chytrý. A hodně toho ví. A prostě má takový přehled, čerte. Takže já si myslím, že Andílku si určitě zaslouží dáreček. Tak dobře, ale Tomášek si tam bude dávat pozor na to zlobení, zkrátka, čertíku. A když to v nebi uslyším, nebo spíš čert to možná uslyší v tom pekle, že zlobíš, tak příští rok si to přijdu zkontrolovat, Tome. Tak,
Dalšího, kdo tu máme, co tu máme? Natálka Laštovicová. Natálka Laštovicová, Andělku. To je jedna velká krásná pochvala. Takže krásné, nádhera. Toto, kdyby bylo napsáno u všech dětí, tak já budu úplně spokojen. To je hodná holčička. Super. Ano. A to samé Zdeneček Michalík mě dělá radost velkou. Zdeneček je kde? Zdenečku. Jen tak dál, pokračuj. Krásné je to, když můžeme na nebi číst takové nádherné zprávy. Tak Mikuláš, ještě nějaké vodidlo. Mám bráze Davídek Mikl. Davídek Mikl, kde pak ho máme Davídka? Davídku. Mám rozdělat byl. Šikovný, on je šikovný výzkumník. Opravdu. On je šikovný výzkumník, ale pozor, pozor, jsem tam dost pozlobí, jsem tam. Davidku, je to pravda? Takže pozor, pozor, tady to máme napsáno všechno a budu to sledovat celý rok, Davidku, příští rok přijdu zkontrolovat, jasné? Výborně, takže Anděličku, já myslím, že můžeme předat dáreček. Tak, koho tady máme dále? Tomášek Peterek. Tomášek Peterek. Čerte, tady máš práci. Tak to, Peterek. Hodně řádí. Nedodržuje pravidla. Dobře, rozdělám tady ten. Rozděláme asi ten pytel. Ale pozor, krásně maluje, Tomášku, je to pravda? Tak ještě si dáš pozor na to zlobení, ano? A já si to přijdu příští rok zkontrolovat. Je to jasné? Tak Anděličko, já myslím, že teda můžeme. Tak, koho jsem ještě, tak pozor, teďka tady jsou děti, které jsou strašně moc hodné, takže čert nebude mít žádnou práci. Ta je úplně nejhodnější. Anděličku, takže dáreček, prosím. Potom Mariánka Šimanová je tady strašně moc hodná, šikovná. Mám tady velkou pochvalu napsanou. A taky Trusinová Kristýnka. Potom tady mám i ještě velikánskou pochvalu Sárince Filové. Ona dokonce chodí i do tanečku, tady se píše, a tanečkární to moc jde. No, já bych ještě počkala ten rok. A za rok uvidíme. Za rok Já teď uvidíme. by se vyhodil, pojď. Budeš hodný? Opravdu? Mikulášovi to řekni. Výborně, tak to jsem rád, že to slyší. Tereska je šikovná. Básničky a písničky umí úplně super. Teresko, a myslíš si, že bys nám tady s dětmi Čertíkovi a Andělkovi něco krásného řekla, nějakou básničku, nebo zaspívali byste nám nějakou písničku? Já už jsem dlouho nezatančil. Umíte nějakou písničku? Opravdu? Tak ukažte. Čertíku, Bertíku, co to neseš v pytlíku? Čertíku, Bertíku, co to v pytli máš? Je to myš, černá myš, snad se hochu nebojíš. Je to myš, černá myš, snad se nebojíš. No to bylo krásné. Anděličku, Čertíku, já tady mám ještě takový rest. Já jsem zapomněla ještě na Natálku Laštovicovou. Natálku. A ještě jsem zapomněl Martínka. Na Martínka Sedláře jsem zapomněl ještě a mám tady napsáno, že je moc hodný. Taky moc hodná.
To je pravda. A Natálka Laštovicová? Ne. Natálka Klintová. Je tady taky napsáno, že je moc hodná Andělku, takže já myslím, že určitě si zaslouží taky balíček. A ještě poslední věc, a to je pro všechny děti. Dávejte teď dobrý pozor. Všichni budou trénovat celý rok logopedii, aby se zlepšila řeč. Mohli jste jít krásně do školy. Já všechno umím, už jsem Já neumím jen jedno. Já to budu sledovat. My jsme čerti, bu, bu, bu. Nepojdeme na nudu. Umíme tak akorát strašit, pomlouvat a lhát. Pomlouvat a lhát. Čerti nemá rodí, nic jim neuteče, ne. A kdo velmi zlobí, tak co? Už se v pekle peče. Čerty nejsou čerty, jsou to rohatí experti. Už se v kotle škvaří, lumpové alháři. Lumpové alháři. Milé děti, mějte se moc krásně. A za rok nashledanou. Outside.
svých světla kůň. Nás řeku obšádá svých čelí úr. Svých bílá zahrada, svých světla kůň. Nás řeku obšádá. Nás řeku obšádá. Všem krásné Vánoce. Těšíme na Ježíška, co pak nám letos nadělí. Co pak asi dostanem od Ježíška, to bychom rádi věděli. Já asi nic, protože jsem zlobil a naši šéf se